Dobrá zpráva. Podcast Rekonstrukce státu k aktuálním tématům české politiky. Dobrý poslech vám přeje Martin Luhan. Na základě žaloby senátorů zrušil Ústavní soud na začátku února tohoto roku některé části volebního zákona. Podle čeho tedy proběhnou letošní volby? Hostem Dobré zprávy je dnes politolog z Fakulty sociálních studií Masarykovy univerzity, docent Michal Pink. Dobré ráno. Dobré ráno. 8 měsíců před letošními volbami do sněmovny zněla republikou tato slova předsedy Ústavního soudu Pavla Rychetského. Kombinace volebního dělitele Donta s těmi nestejně velkými 14 kraji skutečně zasahuje výrazným způsobem do rovnosti volebních hlasů a proto se rozhodl zrušit ve volebním zákoně ten volební dělitel. Současně zrušil i takzvanou načítací klauzuli pro koalice. Vysvětlil byste nám prosím ve stručnosti, co bylo tedy nejproblematičtější na tom systému, kterým jsme posledních 20 let volili? Ten systém jako takový se začal některým nelíbit až po posledních volbách 2017. A ten systém jako takový nebyl sám o sobě špatný, ale ještě v kombinaci to, co se nelíbilo vlastně Ústavnímu soudu, takže když se na to podíváme z hlediska celé České republiky, tak se mu nelíbily primárně dvě věci. Navyšující klauzule pro koalice, která prostě byla nějakým způsobem podle nich diskriminující. A druhá věc, že v českých zemích, vzhledem k tomu, že jsme měli přítomnost příliš malých volebních obvodů podle nich, což je případ Karlovarského a Libereckého kraje, v kombinaci s tím, že se nám stranický systém výrazně proměnil a jsou nebo byly zde v roce 2017 strany se ziskem těsně nad 5%, tak byly nějakým způsobem nerovnoměrně odměněny v počtu mandátů na celostátní úrovni ve srovnání s stranami, které měly, dejme tomu, nad 20-30%. Reakce premiéra byla velmi ostrá. Ústavní soud definitivně ztratil všechny zábrany a aktivně se, stejně jako v roce 2009, snaží ovlivnit politickou situaci v naší zemi, což mu absolutně nepřísluší. Je podle vás tedy takový zásah už v čase, kdy byly volby vyhlášeny prezidentem, nestandardní? Ve chvíli, kdy se podíváme na charakter toho zásahu, období před volbami, tak je to opravdu nestandardní. Jestli je oprávněná kritika premiéra taková, jaká prostě byla, v tuto chvíli nedokážu posoudit, ale Ústavní soud v tuto chvíli výrazným způsobem zasáhnul do zavedené volební soutěže a vzhledem k tomu, když se podíváme do jiných evropských zemí, tak ty poměrné volební systémy jsou daleko víc nepoměrné a nikomu to nevadí. Takže to, co je či není otázka poměrného volebního systému, v tuto chvíli vychází z definice Ústavního soudu České republiky, která je úplně někde jinde, než je definice poměrného volebního systému odborné veřejnosti v oblasti politologie. Dá se tedy opět pokud možno i zjednodušeně odvodit, komu dosavadní systém vyhovoval a komu nahrává ten výrok Ústavního soudu, jestli velkým stranám, malým stranám, autoritářským hnutím nebo hnutím se silným regionálním zastoupením? V první řadě my v tuto chvíli nevíme, kam se ten volební systém vlastně posune. A na to hodnocení budeme potřebovat znát v první řadě to, jak ten volební systém bude přijat, podle jakých pravidel se bude volit, a poté, jak dopadnou i volby, protože na hodnocení volebního systému je potřeba znát také tyto dva vstupy. Ale obecně volební systém předtím nahrával politickým stranám nebo koalicím, které na celostátní úrovni byly schopny získávat, někdo říká od 8, já bych řekl, dejme tomu, od 10% výš. Naopak volební systém, a to bylo jeho cílem, právě měl nějakým způsobem mírně upozadit reprezentativitu těch okrajových, marginálních politických stran a motivovat je k tomu, aby se nějakým způsobem slučovali a snažili se o to sestavit kandidátní listinu, která má potenciál na větší zisk okolo 10% hlasů a víc.
Takže ten, kdo měl 10, 20, 30%, tak tomu to nějakým způsobem nahrávalo, bez ohledu na to, jestli to dřív byla ODS, sociální demokracie, nebo dneska je to ANO. Pokaždé to nahrávalo někomu jinému, naopak ten, komu ten volební systém určitým způsobem škodil, tak to jsou malé politické strany na okraji spektra okolo 5-6%, které těsně přejdou přes tu klauzuru. Takže v tuto chvíli, když by se volební systém nějakým způsobem daleko víc zpoměrnil, tak bude nahrávat tomu, aby politické strany se ziskem těsně nad 5% měly o něco vyšší zastoupení, než tomu bylo dřív. A pomáhá to tedy KSČM, SPD a sociální demokracii. Politici tedy začali zákon, volební zákon rychle lepit po tom zásahu ústavního soudu, ale zkusme si představit, že by se do října neshodli a kdyby tedy měli dnes proběhnout volby, na jaké překážky by to v současnou chvíli naráželo? Naráželo by to na neochotu kompromisu jednotlivých politických stran najít nějaké řešení, které by pro ně bylo přijatelné. A to vidím, že je dlouhodobý problém u politických stran ochota hledat nějaký kompromis v těch podmínkách, jaké jsou v českých zemích nastaveny. A jsme tedy ve stavu, kdy vůbec můžou proběhnout volby? Je podle čeho potom výsledky spočítat? Teď? V tuto chvíli nikoliv a do data konání voleb, víceméně do podání kandidátních listin, je potřeba mít nějakým způsobem pravidlo, podle kterého budeme ty hlasy poté, co se odvolí, rozdělovat. Sněmovna se Senátem ústy svých předsedů už představili zásadní části novely, na nich se shodli. Volebních krajů má zůstat 14, koalicím nebude stačit jen 5%, ale požadavky na zisk koalic nebudou tak vysoké, jako tomu bývalo dříve. Potud to tedy vypadá na hladký průběh. Ale v minulém týdnu se objevil pozměňovací návrh Marka Bendy z ODS, o kterém experti sítě k ochraně demokracie, mezi nimi i vy, prohlásili, že by šlo o úpravu rozpornou s principem přímého volebního práva. V čem tedy spočívá a v čem je problematická? Problematická je v tom, že otevírá cestu do druhého skrutinia a volič neví, kdo z kandidátů v tom druhém skrutiniu získá mandát. To znamená, že volič, když jde k volbám, tak musí vědět, kdo je na pořadníku v rámci přerozdělování hlasu na mandáty. A to, s čím přišel Marek Benda, tak vlastně je situace, že nějakým způsobem určitá část hlasu připadne politické straně, ale není známo, komu v rámci té politické strany těch jednotlivých kandidátů by ten mandát měl nějakým způsobem adresně připadnout. Podle navrhovatele, a teď už můžeme říct i podle ústavně právního výboru sněmovny, který Bendův návrh schválil, ale tenhle systém zase umožňuje dorovnat nerovné zastoupení krajů. Je to tak? Ano, ale to se motáme pořád v problému, že tady z českých zemí vzniklo 14 krajů, které jsou strašně odlišné, heterogenní, různorodé. A troufnu si v tuto chvíli říci, že některé kraje opakovaně prokazují svoji neschopnost plnohodnotného bytí. Je to právě Karlovarský kraj, Liberecký kraj, vidíme to na redistribuci hlasů ve volebním systému, vidíme to na nutnosti vytváření jednotek NUTS-2 pro distribuci prostě finanční podpory. A v tuto chvíli ta redistribuce nebo to narovnání může proběhnout i tím způsobem, aby se vyřešil problém té neadresnosti těch hlasů, že nevíme, ke komu prostě půjdou. To znamená upozadit tu roli politických stran, která v současných trendech není už tak preferovaná, jako tomu bylo dřív v českých zemích třeba v 90. letech. Existuje tady nějaké řešení, na kterém je třeba expertní shoda, když ta politická se ještě nenašla? Těch řešení je celá řada. A jedno z řešení, na kterém třeba se experti shodli bez ohledu na to, že budeme teďka popisovat život politických stran, tak je navýšení nebo zvětšení volebního obvodu na úroveň sloučení dvou krajů. To znamená, že jich tady nebude 14, ale že jich tady bude 8 a že Karlovarský a Liberecký kraj spolu s Ústeckým krajem vytvoří jeden obvod, nebo se posademe na úroveň NUTS 2 a v tu chvíli není potřeba nic řešit, může zůstat přepočet hlasů tak, jak byl,
ale to je zásah do vnitřního fungování politických stran, což se politickým stranám výrazně nelíbí. A tam právě narážíme na to, co s tím dá. Bylo by takové řešení stravitelné pro občany, nebo nebylo by pro ně naopak matoucí? Myslím si, že pro občany by to bylo rozhodně více stravitelné než pro politické strany v dnešní době. Protože občané jsou daleko víc konzervativnější a došlo by k nějakému propojení těch regionů, které jsme tady měli do roku 2000 a například do dnešní doby, když se podíváme, tak oblast justice funguje na základě úplně jiných správních obvodů, než jsou dnešní kraje. Když si představíme, že by návrh doporučený ústavně právním výborem prošel i sněmovnou, souhlasil by s ním i Senát, znamená to, že můžeme čekat další žalobu k ústavnímu soudu podle vašeho soudu? To záleží na politicích, jak moc budou s tou navrhovanou variantou ztotožnění. Ve chvíli, kdy se všichni shodnou, že je to v pořádku, tak pravděpodobně si nebude nikdo nějakým způsobem stěžovat. A naopak, když tam najdeme nějaké nespokojence, tak ta pravděpodobnost je hodně vysoká. Vy jste krátce mluvil o srovnání našeho volebního systému se zahraničím. Teď po zásahu ústavního soudu, případně po prostě projití nové novely volebního zákona celým parlamentem, budeme blíže tomu, jak je to v zahraničí, nebo budeme dále, jak na tom budeme ve srovnání se zahraničím? To záleží, že každá země má jinou prioritu. Prioritou volebního systému není jenom proporcionalita a dle některých v uvozovkách spravedlnost, ale prioritou volebního systému by mělo být také sestavení akceschopné většinové vlády, která dokáže vydržet celé funkční období. Což je například daleko důležitější v takových zemích, jako je Španělsko, jako je třeba z Francie, kde mají většinový volební systém. A vlastně jsou to země, které nějakým způsobem mají volební systém upravený na své domácí podmínky. Potom je to například Nizozemí, které má vlastně zemí jenom jeden volební obvod. Stejně tak Slovensko je jenom jedním volebním obvodem. A tyto podmínky nějakým způsobem zase vyhovují z jiných důvodů. Takže se nedá říci, že by volební systém byl nějaký dobrý a špatný, protože pro každého je to dobré a vhodné něco jiného. Takže Česká republika se bude pohybovat tady na tomto žebříčku někam. V tuto chvíli můžeme říci, že se posuneme třeba z blíže Nizozemí určitým způsobem z hlediska proporcionality. Blíže nějakým způsobem se může posunout, dejme tomu, Spolkové republice Německo nebo Rakousku. Zase naopak se vzdálí Rumunsku, vzdálí se Španělsku a tak dále. Takže tam se nedá říci, že by se Česká republika někam výrazně vzdalovala, ale pouze se pohybuje v tom dnešním prostoru a nikam nevybočuje za nějaké mantinely. Hostem Dobré zprávy na téma volebního zákona byl dnes Michal Pink, politolog a docent Fakulty sociálních studií Masarykovy univerzity. Děkujeme a naslyšenou. Děkuji vám za pozvání a přeji všem hezký den. Končí Dobrá zpráva, podcast Rekonstrukce státu. Budeme rádi, když naši činnost podpoříte nejen poslechem, ale i finančně. Zapojte se na webu rekonstrukcestatu.cz.